Obce v Moravskoslezském kraji zvažují blokádu silnic. Reagují na to, že si hlavně řidiči nákladních aut volí raději trasu přes jejich obce, místo toho, aby jeli po dálnici D56, která je placená. Některým lidem kvůli zvýšenému provozu těžkých vozidel dokonce praskají jízdy domů. Desítky tisíc aut denně, o nákladních vozech nemluvě. Tak to vypadá v obcích okolo zpoplatněné dálnice mezi Ostravou a Frýdkem Místkem. Zkrátku si podle kraje vybírají nejen polští, ale i čeští řidiči. Je to moc blbý, že to policajti nehlídají, anebo kašlou na to. Ty kamiony tady jezdí přes zákaz, který tady je. Starostů se lidé bojí přejít přes ulici, některým dokonce praskají jízdy domů. Vedení několika obcí požádalo proto ministerstvo dopravy, aby zrušilo zpoplatnění úseku D56 poblíž obcí. Ten dům, když praská zde, tak poruší se izolace, vlhne potom. Je to pro ty lidi samozřejmě nepříjemné. Stát by měl udělat všechno proto, aby ti řidiči jezdili po dálnici, která je k tomu uspůsobená. Má 4 pruhy, než aby jezdili přes obec. Protože je to trvalý problém. Ten průjezd kamionu jenom znepříjemňuje život, znepříjemňuje ho tím, že samozřejmě jsou velké emise, velká hlučnost. Řešením by podle představitelů Moravskoslezského kraje mohl být i nástup elektronické krajské dálniční známky. To také hodlají navrhnout ministrovi dopravy na schůzce, která se má uskutečnit koncem listopadu v Praze. Lucie Cuchlarová, Televize Nova.